A opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns DLC Northlands. A my se musíme chystat taky nějakému útoku, že? By bylo potřeba zřejmě zaútočit. Tady by bylo potřeba ještě postavit lepší zeď. Asi stihneme to, mohli bychom to stihnout. Stavaři jsou hnedka tady, snad to stihnou. A farmu by to chtělo taky postavit, nějaký štíty tady nasadit, proč ne? Oni se stahujou, ojojoj. Dobrá. A musíme zaútočit, takže to bude taky potřeba přichystat nějaký útok, ale nemá... Oh! OK, to nevyšlo úplně. Jesus. Dobrý, ale ubránili jsme se. Wow. Mám tady dva rytíře, nemám tady dva rytíře? OK. Tak, to jsem myslel, že vyjde, jo. Tady je rytíř, ten jde už konečně, hurá, super. Jsem ho zaplatil. Máš všechno? Máš všechno, dobrý. Takže máme lučišníky a můžeme se vydat do útoku rovnou. Bum bum bum. Asi bum bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. A já musím doleva. Obhlídnout, co se tam stalo, děje, jak to tam probíhá. Nevím, jestli tady setrvat, dobrý, tady to je v pohodě. Tady to je v pohodě. Zůstali radši zabedněný, tyjo. Okej. Okay. Radši zůstali zabedněný. Ale jednoho chudáka máme nezaměstnanýho. To bych chtěl farmáře mít, ale bude potřeba veškerá obrana, kterou najdeme, že jo. Tak. Ježíš, ten kůň zase nemůže. Herka. Her nice. Dobrý, ten, hele, portál už bude zničený, tyjo. Za chvilku. Dobrý, tak to jsme zničili a teď jenom už očekávat, odkud na nás tedy přijde útok. To bude zajímavé asi. Nějaké peníze. Vy jste vůbec nelovili tenhle den. Odkud na nás přijde útok? Tady potřebujeme postavit tu farmu, loď potřebujeme spustit asi, nebo začít na ní dělat, farmáře začít stavět, tady máme farmu bez farmářů. No je to hrozný, hele, co vám budu povídat, jo. Počkej, já tady mám jenom jednu zeď. Oh no. No tak toho jsem si teda jako hrozně nevšim. To je špatný. To já budu muset jít hodně daleko, abych tady případně něco jako bránil. To by nebylo dobrý. S jednou zdí. Ještě to opravujou. To je, ježišmarja. Jako, jestli utočíš zprava, tak je to taky blbý, ale vpravo těch zdí je více, takže tam přežijeme nějakou dobu, že jo, to je jasný, ale... Tady by to bylo blbé, tady je musím zastavit pomocí ohně a blesků, ale zdá se, že se rozednilo, už tak jsme asi přežili, jestli teda byl nějaký útok. Dobrá. Jsme, zdá se, přežili... Tak jo, oni to postavěj. Ty máš, já nevím proč, mě dáváš peníze, když já dávám tobě peníze. Si tady navzájem prohazujeme peníze. Jo, potřebujeme jít naverbovat ty lidi doprava, jestli tam nějací už budou.
Minule si mi tam verboval, možná zůstali ještě nějací. Jedna, dva. Tady máme štíty pro případ. Pojďme vykácet tenhle zbytek, na to máte čas teďka. A můžeme konečně se zase posunout se zdí. Takže to byl jeden portál a tady bude co? Tady bude druhý portál a zatím jsou Ne, ty jsou tady, jo, super, dobrý. Oh, portál, ok, fakt. Nedobrý. Nevadí. Já ještě furt nevím, kde je molo. Jestli vpravo nebo vlevo, ještě jsme se nebyli schopni dostat tak daleko. Takže to bude taky problém zatím. Tak, tady máme další zeď případnou, kterou můžeme postavit, až se tady rozroste tráva trošku. Takže to tady budeme moct udělat. Tady bude případně další farma, ale to ještě asi nehrozí, protože ta farma, těch farem tam mám víc a nemám lidi na ně hlavně. A sakryš, to bylo červeně napsaný ta třicítka. Takže očekávám, že přijde něco brutálního. Nejspíš brzy. Tady stavaři musí hlavně opravit ten... tu zeď, tu mi málem zbourali. A já nemám stavaře, tyjo. To mi tady připadá, že mi chybí stavaři normálně. No pojďme tady... dodat... Dobře, dva jsem zadal jako farmáře. Dva půjdou jako stavaři. No, tady jsou farmáři, dobrý, stavaři. Oni běží zleva doprava, to je super, tyjo, takže nemám nikde teďka. Takže všichni běží teďka doleva. A vpravo nebude nikdo, ne? Ty kráso, to je organizace tohle. No, tady není nikdo. Tykný. Takže tady výstavba zdi bude muset počkat. Výstavba čehokoliv tady budou se počkat, nebo oni zase poběží zleva doprava. A je, přichází vlna. A teď kudy odkud? Já si tady potřebuji vyhodit asi nějaký prachy. Mám jich spousta. Předpokládám, že odsud možná by mohla jít. Stavař běží. Musíme jít možná trošku naproti, protože si nejsem jistý, odkud jde, ale oh, to vypadá jako zprava, že půjde, zleva už by běželi. To jde zprava, ohoho, baby. A teď poberu zase všechny ty prachy, co? Vyházíme takhle. A je, tady zase jsou farmáři. To jde odsaď určitě. To jde určitě odsaď. Braňte se! Braňte svého zrzavého krále! Jo, ok. Tak nějak jsme se ubránili. Jajks. Hele, běžte tam zpátky, máte tam luk. Já tady nemám stavaře, protože všichni stavaři běželi nalevo. Je skvělý, že v tomhle novém patchi, no s tímhle novým DLCčkem přišel nový patch, kdy oni vylepšili chování lučišníků, že jsou více jako vyváženě se dávají na jednu nebo na druhou stranu. To sami měli ale udělat i se stavařema. To přímě, protože... hoši jako běhají zleva doprava, všichni. To je prostě nesmysl. Takhle to není možný. Aby to fungovalo. Podíváme se tady za portál, co se tady skrývá. Drahokamy, super, ok. Ne! Dobrý, to vezmeme takhle asi. Uvidíme, jestli to tam... Ah, moje peníze.
Dobrá, no nic, tak musíme nechat peníze penězma tam. A jedeme zpátky. Máme 5 drahokamů, co si za ně pořídíme. Já potřebuji nechat drahokamy na lučišníka na první ostrov, že jo, samozřejmě. Jenže to já už si zase nepamatuju, kolik těch drahokamů on vyžaduje. Já mám kej pocit, já myslím, že jsem myslel, že jeden, a mám kej pocit, že dva. Takže to je taky sranda, no. A hermita můžeme odemknout. A nebo něco úplně, co nevím, co to je. Možná toho hermita odemkneme asi. Počkej, ještě uvidíme. Já chci bankéře, já ti chci dát peníze do prčic. A hlavně potřebuju najít ten pitomej to vylepšení. No, bankéř je samozřejmě zalezlej, tyhle. To, ježišmarja, proč mám toho lučišníka tady? Jo, já potřebuju, no skvělý, já potřebuju stavaře, ale 3 stavaře potřebuju, protože stavaři jsou tady jako nedostatkový. Jako oni nejsou úplně nedostatkový, já jich mám docela dost, jenže oni jak idioti běhají zleva doprava, že jo? To je problém. Takže možná vezmeme lučišníky asi. 2 lučišníky. A možná ještě jednou farmáře, protože potřebujeme peněz hodně. Kde mám ale farmáře teďka? Budovu. To zbouralo, nemám. Do prkínka. Tak jo, jak to uděláme? Peníze nikam. Štíty budeme potřebovat taky, to je jasný. 1, 2. Super, tady. Potřebuji uložit ty peníze. Ten bankéř je tady tak divnej. V tomhle DLCčku. Tak divnej. Tady máme berserkra. Uložit drahokamy můžu, já vím, to je taky možnost, ale nechce se mi. Teď je budu používat. Další štít. Použijeme asi na levé straně, tam jsou ty nějaký budovy na ty drahokamy. Já musím hlavně najít tu budovu na to vylepšení. To by bylo taky dobrý najít. Myslím, že tuhle noc žádný útok nebude. To by tak vypadá. Pojďme stavět. Já půjdu odemknout tohle, protože já nevím, co to je. A chci vidět, co to je, takže to odemkneme. Jestli to je blbost. Ještě musíme zaplatit. OK, něco jsme aktivovali, nevím co, ale dobrá. Tak jo, máme to. Juuu! Tak to bylo velmi, velmi zajímavé. Doufám, že jsou to ještě nějaký drahokamy, protože ještě těch peněz, co máme tady od tělen z těch lovců na téhle straně, to je neskutečný. Oh, lepší zdi, už to vidím, lepší zdi to jsou. Dobrý, to se hodilo, to je fajn. Můžeme se podívat tady? My jsme odemkli koně, lepší zdi a kladivo. Ještě tady ten hermit teda na odemknutí. Na toho nemám za prvý a za druhý si chci nechat na tohle. Takže jo. No. A musíme najít tohle. To by tady mělo, to tady není, ty jo? Nebo to tady je? Ne, tady to není zobrazený. Tyhle ty. Ne, počkej, to bylo tady na druhém. To je sekera. By tady mělo být. To tady není ta lepší věc? Já nevím, já se ptám, teda jako, jakože čekám, že mi odpovíte, ale tyhle videa jsou tak předtočený dopředu, že když tohle bude vycházet, tak buď už ta série bude dokončená třeba, nebo bude už další třetí video na to, další 3 videa natočený, takže to je problém, no. No to je jedno. Kurník. Třeba nějak utratit ty prachy. Jo, do lodě pojďme investovat, asi tam se nestratí. Hermit, tam jsou nějaký ty terče a šípy a tohle, tak si říkám, jestli to náhodou není nějaký hermit jako lukostřelecký či co, ale nebo věže třeba, že vylepšuje možná, já nevím, ale dobrý. Tyhle, to je taková bezpečnostní tohle to pojistka. Ty blesky toto rovokladivo, že
To je dobrý, no. V tomhle ohledu teda. Pojďme se přesunout někam. Já bych nejradši byl těsně vedle. Někde tady třeba si udělat další portál. Tak. A pojďme stavět asi tady zeď. Tady už můžeme stavět zeď, ne? Nemůžeme ještě, já tady ještě nejsem dokácený. Oh no. Tak to pojďme vykácet. A můžeme stavět i tohle. Můžeme stavět i portál. Dobrá, zadáme jim práce, že nebudou vědět, co mají dělat dřív, tak. Tady je portál, neaktivní, super, tady je tábor, dobře, jeden naverbovaný, druhý naverbovaný, co je dál? A dál už je molo, wow, okay. Takže jeden portál a jsme u mola, dobře, no problém. To zničíme, jenom se posuneme o jednu tu zeď a bude. Pak tady nás čeká, jo, to je ta jedna zeď, talenta, ok, dobrý, to je zadaný, aby se to ukácelo, jenže stavaři jsou zase úplně na jiné straně, že? Jsou tady stavaři vůbec? Ano, teď jdou dva stavaři, to je paráda. Tři stavaři jdou teďka. Čtyři. Zase úplně z druhé strany, že? Ježíš, oni mi zničili tady tohle. Počkej. To jsem neviděl. Jak je to možný? Bankéři, pojď. Vem si to. No, děžte, dělejte. Oni běhají. Tohle je stupidní. Běhají ze strany na stranu. A kolikrát, i když tam nemusí ani bejt, jo? To je škoda, je to takhle udělaný. Možná mohl dát dalšího farmáře, no, co se dá dělat. Snad se vrátí stavaři včas, protože teď jsou tam jako docela. Hoši, nechcete se vrátit třeba? Tam je spousta peněz, ale já nemám jak vzít. Mám plný nišec. Vypadá to, že si jako vracete chtěj. To by jako měli. Dobrá, většinu jsme zabili. Kurník. Tři po nás jdou ještě. Já jim můžu dát peníze možná, co? Jakoby je zabijeme, no asi, ale. Kde mi ty peníze přepadnou? Ty stavaři jsou dost jako velký sebevrazy. Musím říct. Hlavně, že tam mám 20 lučišníků a nejsou schopní se trefit. Ty stavaři jsou slušní sebevrazy, to je... ty jdou až na poslední chvíli, jako. Ty by to nestihli, kdybych jim nepomohl. Tak jo, portál postavený. Tohle, ježiš, to potřebujeme vykácet. A to nemůžeme, co? To musím počkat, až oni přijdou, to je... portál využijeme teďka. Přesuneme se doprava a uděláme ho za hlavní budovou zase. Tady někde by měl být místečko, spousta místečka, tady třeba, takhle. Tak. Chtělo by to zajít za bankéřem, který aktuálně není venku. Tak hele, co kdybych mu tady nechal peníze takhle? To bude fungovat, ne? To by měl fungovat. Tak, pojďte. Sem.
Jenže teď to zase vezmu. Tady vyházím. Teleportujeme se doprava. Dobrá, to mi zbourali jako, jak jinak. A stavaři tu nejsou, že? Tadyhle. Wow, to je věčný souboj tohle. Doktor proti stavařům. Zůstali ten nějací aspoň. Kvůli tomu kácení těch stromů. Jeden. Tak já ho tam... Nemůžu víc zadávat, protože jinak by to se to celý dodrbalo. Zase by běželi od někud. Takže já musím po jednom ho nechat kácet a doufat, že ostatní neběží. Jakmile se rozroste tráva a bude to vykáceno, tak postavíme tu zeď. A pak můžeme zautočit na ten portál vlevo. A já nevím, kolikátý je den. 33. Teď máme ještě čas docela, ne? 64 máme. Je zima. 64 je ale konec zimy. 64 je konec zimy. Ten by měl chlapeček trošku utíct, jako tam. Nevím, co tam zkouší. Pojďme tady nasadit další materiál, protože bankéř je v loji a tohle by zase přivolá všechny stavaře odevšať, ze všech koutů. To je hrozný, to je hrozný. Tak, co jsme utratili? On už je podzim, ale. To je vidět na té trávě, na té řece. To je vidět na té trávě, na té řece, že už je podzim. Dobrý, teď je zapálíme a až budou uzdi, tak spustíme hromy blesky, protože to je nejefektivnější, když jsou nahňácaný na sobě. Jestli teda přežijou nějací vůbec. Pár jich tam zůstalo, okay, to bylo zbytečný, ale nevadí. Tak jo, to by bylo, takže se pojďme přesunout doleva. Ne, nepůjdeme se přesunout doleva, půjdeme vykácet stromy tady. Můžeme ještě tohle, jasně, můžeme tohle, tohle, tohle a tohle. Super, celý lesík tady. Co dá to říkat. Dobrá. Tady zase mi to zničili, paráda. Nevadí a půjdeme stavět vlevo tu zeď. Dobrý, z tohle videa to bude ale všechno už 35, auč. Já vám tak děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdom Two Crowns DLC Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.